Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme rozdíly mezi výkony, se kterými pracujeme v elektrických obvodech a ukážeme si vztahy mezi nimi. Celkem existují 4 druhy výkonů, se kterými se při výpočtech můžete setkat. V tomto předmětu se ale budeme zabývat pouze 3, a to činným, jalovým a zdánlivým. Čtvrtý výkon, se kterým se setkáte v letním semestru v předmětu IT1, se nazývá deformační a vzniká v obvodech, kde se souběžně nachází zdroje o různých frekvencích. Nyní si řekneme něco o činném výkonu. Činný výkon se značí velkým písmenem P z anglického power a jeho jednotkou jsou waty značené velkým dvojitým V. Tento výkon koná užitečnou práci v podobě tepla anebo v případě motoru otáčky. Ve stejnosměrných obvodech existuje pouze tento výkon a můžeme jej vypočítat jako P rovná se U krát I. Musíme ale při výpočtech rozlišovat výkon dodávaný zdrojem a výkon na jednom konkrétním prvku. V obou případech platí tento vzorec, avšak musíme správně dosazovat. Pokud nás zajímá výkon zdroje, pak dosazujeme napětí zdroje a celkový proud z něj vytékající. Zajímá-li nás výkon na jednom prvku, pak dosazujeme napětí na tomto prvku a proud jím protékající. Zároveň zde můžete vidět odvozené vzorce, s jejichž pomocí lze činný výkon vypočítat. S činným výkonem se setkáváme i ve střídavých obvodech. Zde si musíme dávat pozor na to, že na rozdíl od stejnosměrných obvodů, v harmonických střídavých obvodech existuje střední, efektivní a maximální hodnota veličiny. Všechny výkony bez výjimky se počítají s efektivní hodnotou. Efektivní hodnotu sinusového průběhu získáme vydělením maximální hodnoty odmocněnou ze 2. Výkon tedy můžeme nyní vypočítat jako P rovná se U krát I krát kosinus závorka phi U minus phi I. Člen kosinus phi U minus phi I je takzvaný účinník a phi U minus phi I je úhel, který mezi sebou svírají fázory napětí a proudu. Též se dá říci, že se jedná o úhel impedance obvodu. Obecně se častěji píše P rovná se U krát I krát kosinus phi, kde phi je automaticky brán jako úhel impedance. Můžeme opět využít alternativních vzorců stejných, jako ve stejnosměrných obvodech. Opět si ale musíme dát pozor na dosazení. Zároveň je důležité zmínit, že činný výkon může být pouze na činné zátěži, to znamená na rezistorech. Na cívkách ani kondenzátorech činný výkon neexistuje. Další výkon, se kterým se setkáte, je výkon jalový. Značí se písmenem velké Q a jeho jednotkou je VAR, čteno volt amper reaktanční. Jalový výkon je nazýván proto, neboť nekoná žádnou užitečnou práci. Jalový výkon je ale velmi důležitý, neboť vytváří elektromagnetické pole, které je nezbytné pro fungování točivých strojů a transformátorů. Zároveň je zodpovědný za změnu směru pointingova vektoru, který popisuje velikost a směr toku energie. S pointingovým vektorem se setkáte v druhém ročníku v předmětu temp. Na rozdíl od činného, s jalovým výkonem se ve stejnosměrných obvodech nesetkáváme. Setkáváme se s ním pouze ve střídavých harmonických obvodech. Vypočítá se podobně jako výkon činný, akorát zde máme místo funkce kosinus funkci sinus. Q rovná se U krát I krát sinus phi. Úhel phi v argumentu je opět úhel impedance. Můžeme využít stejných alternativních vzorců jako u činného výkonu, jen místo odporu R dosazujeme velikost reaktance X. Při výpočtu ale získáváme pouze velikost jalového výkonu a musíme si pak dávat pozor na to, zda se jedná o jalový výkon induktivního nebo kapacitního charakteru. To poznáme ze zadaného schématu podle toho, který z prvků převažuje. Jalový výkon neexistuje na rezistoru a existuje pouze na cívkách a kondenzátorech. Třetí a poslední výkon, se kterým se v tomto předmětu setkáte, je výkon zdánlivý. Značí se velkým S a jeho jednotkou jsou VA, čteno volt amper. Tento výkon existuje pouze ve střídavých harmonických obvodech a jedná se o celkový výkon dodávaný zdrojem do obvodu. Jedná se o geometrický součet činného a jalového výkonu a tudíž S rovná se druhá odmocnina z P na druhou plus Q na druhou. Zároveň tento výkon můžeme vypočítat jako S rovná se U krát I. A nebo užitím alternativních vzorců, kde místo X a R dosazujeme velikost komplexního odporu impedance Z. Zároveň se můžete setkat s názvem komplexní výkon. Komplexní výkon je zdánlivý výkon ve složkovém tvaru a tedy S s pruhem rovná se P plus J krát Q. Pro lepší představení toho, co každý výkon dělá, slouží následující obrázek. Ne každá část je užitečná, ale bez té zbytečné části by to nebylo ono.
Jak jsme si před chvílí ukázali, tak zdánlivý výkon S můžeme při znalosti činného výkonu P a jalového Q vypočítat užitím Pythagorovy věty. Tyto tři výkony totiž tvoří tzv. Trojúhelník výkonu. Tento trojúhelník je pravouhlý a konvencí je, že činný výkon P se kreslí vodorovně a jalový výkon Q svisle. Zdánlivý výkon S je pak přeponou tohoto trojúhelníku a úhel Fi, s jehož pomocí určujem činný a jalový výkon, je mezi odvěsnou P a přeponou S. Známe-li libovolné dva údaje v tomto trojúhelníku, tak díky tomu, že je pravouhlý, můžeme určit zbytek údajů. V tomto videu jste byli seznámeni s výkony, se kterými se při analýze obvodu setkáte a s jejich významem v praxi. Děkuji vám za pozornost.